Jednou z večera před svátkem velikonočním seděl jsem u stolu, když tu najednou přifičel tak ukrutný vítr, že jsem myslil nejinak, než že hora, v níž má chaloupka měla základy, se dočista rozkočí tou velkou prudkostí. Vylekalo mě to tak, že jsem se sotva odvážil ohlédnout. Až když mne cosi několikrát zatahal za kabát, ohlédl jsem se i vidím, že za mnou stojí přeskvostně krásná žena, oděná od hlavy až k patě modrým šatem, zdobně posázeným, jako obloha, samými zlatými hvězdami. V pravé ruce držela velikou trubku celou ze zlata, do níž bylo vyryto jméno, které jsem sice měl možnost přečíst, ale později mě bylo zakázáno je sdělit. Měla také křídla, velká a krásná, než kterýkoliv orel. Snad bych si na ní mohl všimnout ještě dalších věcí, ale protože se u mne zdržela tak krátko a ještě ve mně vězel všechen úlek a úžas, musel jsem se spokojit s tím, co jsem uvedl. Neboť jen jsem se ohlédl, zalistoval jsem tam ve svých dopisech, konečně vytáhla malé psaníčko. Položila je s velkou úklonou na stůl a pak se beze slova vzdálila. Zadula tak silně do své krásné trubky, že to zaburácelo celou horou a já ještě málem čtvrt hodiny slyšel stěží vlastní slovo. V takovém nenadálém dobrodružství nevěděl jsem si já ubohý sám ani rady, ani pomoci. Padl jsem proto na kolena a prosil svého tvůrce, aby na mne nedopustil nic proti mé věčné spáse. Na to jsem se strachem a chvěním přistoupil k psaníčku. Bylo tak těžké, že by sotva mohlo být těžší, i kdyby snad bylo z čistého zlata. Jak se tak na ně pilně dívám, objevím malou pečeť, již bylo uzavřeno. Na ní byl vyryt pevný křížek s nápisem v tomto znamení zvítězíš. Jakmile jsem objevil toto znamenko, byl jsem nadmíru utěšen. Proto jsem psaníčko opatrně rozpečetil. Spatřil jsem tyto verše, zaznamenané zlatými písmeny na modrém poli. Dnes, králova svatba jest. Byl-li si zrozen v příhodný den a od Boha k radosti předurčen, vydej se na cestu svojí, k třem chrámům, co nahoře stojí, a věz, co všechno se tam strojí. Na stráži stůj, sám sebe pozoruj. Bezlázně v čisté vodě bude ti svatba ke škodě. Kdo váháš, jistě se mýlíš. Však chraň se, kdo lehký si příliš. Dole bylo připsáno ženich a nevěsta. Thank you.
začíná podivuhodný spis, jež byl vydán roku 1616 ve Štrasburku a koloval řadu let jako rukopis, mimo jiné též v Praze. Jeho autorem byl luteránský pastor Johann Valentin André, přítel našeho Jana Amose Komenského. Od raného mládí se projevoval jako nadaný spisovatel, psal i komedie v shakespearovském stylu. Nejvíce však proslavila chymická svatba, kterou vytvořil již jako 18letý, jako něco, co nevyplývalo z jeho osobního poznání, ale bylo mu dáno jako intuice. Chymická svatba popisuje v zážitcích 7 dnů cestu, vedoucí lidskou duši ke spojení s duchem univerza. Tato cesta vede po 7 stupních, 7 barvách a 7 dnech putování. Prvního dne v něm vyvolá jeho velikonoční meditace zjevení anděla v podobě krásné paní v modrém plášti. Anděl mu přináší poselství, když ho vybízí k putování na svatbu. Obléká si svatební roucho a vydává se na cestu s rozhodnutím, že všechno, co mu bude zjeveno, neužije pro sebe, ale pro slávu Božího jména a ve službě bližní. Zpívali líbezněji než předtím a mladí jelínci poskakovali tak vesele, až mi z toho bylo do zpěvu. A tak jsem začal zpívat na celé kolo, když jsem pojednou spatřil krásnou zelenou loučku. Vyšel jsem z lesa rovnou na ní. Na loučce stály 3 vysoké, krásné cedry, které svými širokými korunami poskytovaly nádherný stín, z čehož jsem měl svrchovanou radost. Když jsem však přišel blíže, spatřil jsem, že na jednom ze stromů je přitvrzena tabulka. Na ní jsem si pak přečetl tato slova, zapsaná ozdobnými literami. Poutníku, buď zdrav, pokud se snad něčeho doslechl o královské svatbě, uvaž tato slova. Jménem ženichovým ti nabízíme výběr 4 cest. Po každé z nich, pokud z ní neodbočíš, bys mohl dojít k jeho královskému paláci. První je krátká, ale nebezpečná a zavede tě mezi skalní útesy, z nich sotva nejdeš vyváznutí. Druhá je delší, vede oklikami, ale rovněž k cíli. Je rovná. Rovná a snadno schůdná, ovšem nedáš-li se s pomocí kompasu svést ani doprava, ani doleva. Třetí je vpravdě královská.
a zpříjemní ti cestu rozličnými radovánkami a kratochvílemi, jež tu vystrojil náš král. Jenže sotva jednomu z tisíců se až do této chvíle poštěstilo tudy probit. Po čtvrté cestě nedojde ke královskému paláci nikdo z lidí, neboť tato cesta sála stravujícím žárem a není schůdná než pro bytosti nezničitelné. Vyvol tedy z těchto čtyř, kterou chceš, a na ní neochvějně setrvej. Věz však, ať vstoupíš na kteroukoliv, že je ti tak souzeno nezměnitelným osudem a vydat se zpátky již nelze, jen s největším nebezpečím života. Toto jsme chtěli, abys věděl. Avšak, jsi-li si vědom, že se zprovinil byť nejmenším přestupkem proti zákonům našeho krále, vrať se raději, dokud je čas, co nejrychleji domů toutéž cestou, po které si přišel. Jakmile jsem přečetl tento nápis, přišla mne i hned zase všechna radost. Radostný pocit z osvobození a vnímavý zážitek z přírody se tedy mění ve stav. Poutník si uvědomuje velkou morální odpovědnost nastoupené cesty i svou vlastní nedostatečnost. Volba je opravdu těžká. První cesta, krátká a kamenitá, je cestou rozumu a jeho produchnoumění. Druhá, dlouhá a plná oklik, na níž je možno bez kompasu zabloudit, je cestou srdce. Ke třetí královské cestě je třeba velké životní zralosti, jakou má jeden z tisíce. A konečně po čtvrté se na neskutné cestě mohou putovat jen zasvěcenci. Pro normálního člověka je nebezpečná. V případě poutníkově rozhodne nakonec osud. Ukáže se, že se ocitl na druhé z možných cest, na níž se může řídit jen svým kompasem, tedy srdcem. Tato cesta ho vede postupně ke dvěma branám, nimiž vstupuje do nadsmyslových sfér. V první bráně dospívá při západu slunce. Strážce žádá nejprve pozvání. Druhou branou vstupuje do vyšší nadsmyslové sféry, do astrálního světa, jak to prozrazuje výzdoba v podobě dvou slunků s veselou a smutnou sochou. Zobrazují dvě základní astrální síly, síly sympatie a antipatie. Každé bráně musí poutník říci své jméno. To znamená, že v každé sféře musí zachovat svou individualitu. Spolu s několika druhy si uvědomuje, že není ještě zcela připraven a zdržuje se dalšího postupu. Brání mu pocit odpovědnosti poznání. Avšak skromnost posílí jeho vnímavost a vůli, zatímco vetřelci, kteří pronikají dále lehkomyslně, budou dalšího dne vyhozeni. Naznačuje mu to sen na konci druhého dne, který je vlastně obrazem pochopení předchozích zážitků. Vidím jen sebe nahoře, a před sebou v údolí množství lidí, zavěšených na nitky v různých výškách ve vzduchu. Stařec osud přestřihává nitě a čím je kdo výše, tím horší je jeho pád. Člověk přestává být loutkou a nachází vlastní pokoj. Thank you.
základem zkoušky u soudu, Ježíš má ukázat, jak je kdo pro vstup do duchovního světa připraven a zda je ho vůbec hodně. Objevuje se opět Pana, nyní však v doprovodu zbrojnošů v červeném rouši. Každý z přítomných musí vystoupit na zlatou váhu a je vyvažován 7 závaží. Závaží mají dvojí aspekt. Za prvé poznání jako obraz 7 svobodných umění, jež představovala souhrn středověkého vědění. Za druhé aspekt morální, jako výraz 7 cností, neboť každé pravé vědění je spojeno s morálním úsilím a jen tak se stává moudrostí. Jakmile Pana domluvila, vyzval jeden z chlapců všechny, aby se postavili po pořádku, podle důstojnosti a jeden po druhém, aby si stoupali na váhu. Jeden z císařů se nic nespěčoval. Nejprve se maličko uklonil směrem k Paně a pak vystoupil na váhu v celém svém honosném odění. Každý z předáků pak položil na váhu své závaží, on se však všeobecnému údivu nepohnul. Teprve poslední bylo na něho příliš těžké i vznesl se nahoru tak skoromoucen, že se mi zdálo, že i Paně samého ho přišlo líto. Dala svým lidem pokyn, aby mlčeli, nicméně byl dobrý císař spoután a předán 6. houfu. Po něm však předstoupil jiný císař. Ten se postavil pyšně na váhu. A protože měl pod sukní schovanou velkou tlustou knihu, myslil si, že obstojí. Ale nevydržel ani 3. závaží a vymrštil se nemilosrdně vzhůru, až mu leknutím vypadla jeho kniha. Tu se začali všichni vojáci smát. I byl spoután a předán 3. houfu. Podobně se vedlo ještě několika dalším císařům. Vysloužili si pořádný posměch a upadli do zajetí. Po nich přišel na řadu drobný mužíček, rovněž císař, s kučeravým hnědým vousiskem a po obvyklé úkloně se také postavil na váhu. Držel se tak statečně, až se mi zdálo, že i kdyby bylo ještě více závaží, byl by je všechna snesl. Tu Pana rychle vstala, uklonila se před ním a kázala mu obléct si rudou sametovou sukni. Pak mu podala vavřínovou ratolest, jichž měla mnoho, na svém křesle a vyzvala ho, aby usedl na stupních trůn. Vyprávět, jak se potom to vedlo dalším císařům, králům a pánům, by bylo příliš zdlouhavé, avšak nemohu nezdělit, že zůstalo jen málo z počtu těchto vznešených hlav. Z tak velkého zástupu zůstalo tedy nakonec tak maličko lidí, že se stydím uvést jejich počet. Byly mezi nimi osoby vznešeného stavu, ale jedni jako druzí byli poctěni stejným sametovým šatem a vavřínovou ratolestí. Když byl obřad docela u konce a nikdo už nestál před vahou kromě nás, žalostně svázených chudáků, vystoupí nakonec jeden z určených hejtmanů a povídá. Milostivá slečno, nechť je dovoleno i těmto ubožákům, aby si bez nebezpečí jen tak pro radost také stoupli na váhu. Zdali by se snad i mezi nimi nenašlo něco kloudného. Sotva to dořekl, přepadla mě velká tíseň. Neboť to právě bylo útěchou v mém soužení, že jsem nemusel stát mezi všemi v takové hanbě, nebo být vymrskán z váhy. Vždyť jsem nepochyboval, že mnozí ze zajatců si teď asi přáli, aby byli raději 10 nocí zůstali s námi v sále. Ale protože Pana přikývla, muselo to tak být. Rozvázali nám provaz, a jeden po druhém se stavěl na váhu.
Ačkoliv to většinou skončilo bezdarem, nikdo se jim nesmál, ani na ně nebral bič, nýbrž se směli pokojně postavit stranou. Já jsem byl osmý. Jakmile jsem celý roztřesený vystoupil na váhu, pošle mi můj druh, který si tam už seděl, ve svém sametu přátelský pohled, i sama pana, se maličko pousmál. Když jsem ale setrval, na všechna závaží nařídí pana, aby mě vytáhli mocí. A tak se přivěsili ještě tři muži na druhou stranu váhy, ale nepořídili také nic. Tu vstal jeden z chlapců a zakřičel přeukrutně hlasitě. To je on! Na to odpověděl druhý, tedy mu dovolte, ať užije svého práva. Což pana schválila. A když jsem byl s náležitými ceremoniemi přijat, dostal jsem na vybranou, abych osvobodil jednoho ze zajatců. Dlouho jsem se nerozmýšlel a vyvolil jsem prvního císaře, kterého mi bylo už dávno tak líto. Hned ho propustili a posadili ho k nám se všemi podstami. Poutníkův čin naznačuje, že ke skutečnému vstupu do duchovního světa je třeba vzít někoho s sebou. Ti, kdož obstáli při vážení, jsou zváni na hostinu, neboť každý pokrok poznání je pokrmem duše. Dostávají řád zlatého rouna jako obraz intelektu, který je schopen chápat duchovní skutečnost. Pak následuje soud nad těmi, kdo neobstáli, a zvláště je přísný k těm, kteří zneužívali touhu po poznání k vlastnímu obohacení. Po večeři si všichni dávají navzájem hádanky. A ty se týkají vesměs morálních vztahů mezi lidmi, avšak zůstávají bez odpovědi. Nelze je řešit pouhým pozemským rozumem, protože jde o problémy, které vyžadují hlubší poznání osudu. Pouze poslední hádanku poutník rozluští. Jméno pany Alchymie. Týká se totiž jeho vlastní cesty, poznání nadsmyslových dějů prostřednictvím procesů pravé alchymie.
Čtvrtý den je pro směr rozikruciánské cesty dnem rozhodující. Své rozhodnutí k dalšímu úsilí vyjádří poutník tím, že se spolu s ostatními omije vodu ve studně a napije ze zlaté číše. Na každém stupni poznání je třeba nejprve očistit. Dostane pak nové roucho a zlaté rouno za doprovodu hudby vstupuje po schodišti se 365 stupni do síně se 60 panami, což je obraz makrokosmu. Obdrží vařínový věnec a když se rozhrne opera, spatří poprvé krále a královnu ve vší oslnivé nádheře. Zjevuje se mu vesmírné já a duše univerza jako předobraz vlastního já a vlastní duše. Královský sál je obrazem vesmíru. Poutník pak shlédne divadelní představení, které líčí v sedmi jednáních osudy duše ve světě a její zápas mezi dobrem a zlem. Po představení následuje tichá večeře, která se stala dramatickým vyvrcholením dne. Když už se večeře chýlela ke konci, požádal najednou mladý král, aby mu podali knihu z oltáře. Otevřel ji a prostřednictvím jednoho starého muže se nás ještě jednou nutklivě tázal, zdali míníme při něm setrvat v radosti i v utrpení. Když jsme to potvrdili, zeptal se, zdali jsme ochotni se mu na to upsat. Nebylo vyhnutí, i na to muselo dojít. Jeden po druhém se tedy zvedal a vlastní rukou se podepsal do knihy. Když pak i to bylo vykonáno, přinesou křišťálovou fontánu s maličkou křišťálovou skleničkou. Z ní se postupně napily všechny královské osoby a pak ji podali i nám a dále všem přítomným. Říkali tomu doušek mlčení. Na to nám všechny královské osoby podali ruku s tím, že jestliže od této chvíle nebudeme stát při nich, už je v budoucnu nikdy nespatříme. Náhle zazvonil zvoneček. Všechny královské osoby v tu chvíli tak strašně zbledly, že jsme si chtěli málem zoufat. Rychle zase odložili své bílé šaty a oblékli se do úplně černých. Také sál byl nyní ověšen černým sametem, stejně tak strop. To všechno bylo předem připraveno. Pak byly odklizeny stoly a jeden po druhém usedán na lavice u stěny. I my jsme si nyní oblékli černé kutny. Pana, jež předtím vyšla ven, se vrátila a přinášela 6 proužků černého taftu, jimiž zavázala všem 6 královským osobám oči. Když už tedy nic neviděli, přinesli rychle sluhové 6 zakrytých rakví a postavili je na zem. Doprostřed postavili nízkou, černou čalouněnou stoličku. Konečně vstoupil do místnosti dlouhý muž, černý jako uhel. V ruce nesl ostrou sekeru. Nejprve dovedli ke stoličce starého krále a v mžikem mu byla sťata hlava. Zavinul jí do černé látky, krev však zachytili do velkého zlatého poháru. Pak přisunuli jednu z rakví, vložili do ní tělo, hlavu i krev a opět ji zakrytou odnesli stranou. Tak to šlo i s ostatními, až jsem si konečně myslel, že dojde i na mne. To se však nestalo. Připadalo mi, že toto je svatba vpravdě krvavá, ale protože jsem nemohl vědět, co se má ještě stát, musel jsem svůj důvtip zatím držet na úzdě, dokud se nedovím něco více. Také naše pana nám kázala, abychom se upokojili. Pak nám řekla,
život těchto je od nynějška ve vašich rukou. Budete-li dbát na mne, pak z této smrti vzejde ještě mnoho života. Co znamená tento drastický poutníkův zážitek popravčí scény? Po doušku mlčení poutník proniká v hluboké meditaci do tajemství duševních sil poznání a uvědomuje si, že ve fyzickém světě je vědomí a poznání vykoupeno smrtí. Noc minula a nastal milý, vytoužený den. Rychle jsem vyskočil z postele. Ne, že bych se byl už dost prospal, ale že jsem tolik toužil zvědět, co se ještě bude dít. A když jsem se oblékl, sešel jsem dolů po schodech. Bylo ještě příliš časně. Nikdo jiný dosud nebyl v sále. Poprosil jsem svého mládence, aby mne trochu povodil po zámku a něco obzvláštního mě ukázal. Ten byl jako vždy ochoten a zavedl mě také několik schodů pod zem, k velkým železným dveřím, na nichž byla velkými měděnými písmeny vysazena tato slova. Zde leží pohřbena Venuše, ta krásná žena, co mnohé vznešené muže oštěstí, čest, požehnání a blahobyt připravila. Když jsme otevřeli tyto dveře, vedl mě chlapec za ruku úplně temnou chodbou, až jsme přišli k malým dvířkům, jež byla pouze přivřena. Když jsme vešli, uzřel jsem to nejskvostnější,
co kdy příroda vytvořila. Tato podzemní místnost neměla žádné jiné světlo než třpit, vycházející z několika obrovských drahokamů, jež patřili do králova pokladu. To nejnádhernější a nejvelkolepější však, co jsem viděl, byla hrobka, jež stála uprostřed. Tak skvostná, až jsem se divil, že nebyla lépe zajištěna. Hrobka měla tvar trojúhelníku, uprostřed byl leštěný měděný kotel. Všechno ostatní bylo ze samého zlata a vzácného kamení. V kotli stál anděl, jenž držel v náručí neznámý strom, z něhož se trvale sypaly plody, jako krůpěje do kotle. Když padl do kotle některý plod, změnil se také ve vodu, jež odtékala do tří vedlejších kotlíků. Tento celý oltář nesla tři zvířata. Orel, býk a lev, stojící na nadmíru skvostném podstavci. Na to mi panuš ukázal měděná dvířka na zemi. Zde můžeme, řekl, je-li vám to milé, sestoupit ještě dále. Jdu vždycky s tebou, odpověděl jsem. A tak jsem sestoupil po schůdcích. Tam, kde jsme se nyní ocitli, byla naprostá tma. Chlapec otevřel v bytě malou skřínku, v níž plálo věčné světélko, a o ně zapálil jednu z pochodní, jichž tu leželo několik. A tak jsem spatřil nádhernou postel, zakrytou krásnými zlatými závěsy. Poodhrnul jsem jeden z nich. Viděl jsem, jak tam leží paní Venuše, docela nahá, v takové spanilosti a kráse, že jsem dočista strnul. Také jsem nevěděl, zda-li nebyla pouze vyřezána, nebo mrtvá, nebo byla naprosto nehybná. Ale nesměl jsem se jí dotknout. Pak ji chlapec opět zakryl a také zatáhl závěs. Bylo mně, jako bych ji měl ještě před očima, když jsem objevil za postelí tabulku, na níž byl takový nápis. Až ovoce mého stromu se zcela rozteče, procitnu a budu matkou krále. Pátého dne musí poutník uplatnit svou vůli a přistoupit od alchymie přírody, alchymii, která vychází z jeho chtění a proměňuje síly dané přírody. Poutník si ve svém zážitku uvědomuje, že ve hmotě, do níž je jinak vtištěna smrt, působí i síly lásky, když jsou základem obnovy života. Transformuje však pokušení, když vládne v této sféře a mohlo by zastavit jeho cestu, a to vlastní duševní silou, kterou získal předchozí očistou a posílením svého já. Na svou odvahu je pouze potrestán tím, že jej kupí do bodne svým šípem do ruky. Blízkost Venuše je vždy nebezpečná a člověk se nemůže zcela vymanit z její moci.
šestého dne vrcholí velké dílo proměny, když proniká po sedmi stupních do sféry logu tvůrčích sil univerzálního slova. K dosažení tohoto cíle nestačí pouze jedna duševní cíla, například intelekt, ale je nutno napnout všechny síly a duševní schopnosti, jako je myšlení, cítění i vůli. Proto dostává poutník a jeho druhové tři věci k výstupu do vyšších poschodí věže. Žebřík, křídla a lana. Poutník sám dostává těžký žebřík, protože vedoucí silou jeho úsilí je nyní myšlení. Myšlenka se má řadit k myšlence jako příčky žebříku. Musí to být však zároveň myšlenky nesené na křídlech citu a nadšení, podpírané nezměrnou vůlí, kterou představuje namáhavé šplhání volání. Tak vystupuje poutník do druhého podlaží věže, která má tvar šestiúhelníku, neboli hexagramu. Tam dochází k solucio, procesu rozpouštění mrtvých látek těl králů, jež mají být oživeny. Poutník tak proniká do prvního ze tří základních procesů v přírodě, když se v alchymii nazývá Merkur. To je rozpouštění, jehož fyzickým obrazem v člověku je dech, duševním projevem cítění a duchovním výrazem schopnost lásky. Získaná esence je pak přinesena ve zlaté kouli do třetího podlaží, do průsvitného sálu ze samých oken a zrcadel, když umožňují, aby se síly slunečního světla a tepla soustředovaly na zlatou kouli uprostřed. Tak vzniká vejce, zárodek nového života a předpoklad dalšího stupně vývoje. K tomuto vývoji dochází ve čtvrtém podlaží, kde vejce je zahříváno měděném potvrdu. Přechází se tak procesu zvané sulfur, spalování, jehož duchovním obrazem je vůle k oběti. Z vejce se rodí ptáš, zprvu bezhledný a divoký, jako obraz vědomí já, nižší astrální rovině pudů a instinktů. Pokrmem je však tak postupně zušlechtován a získává nakonec nádherné zabarvení. V pátém podlaží se proces sulfur stupňuje. Tak je položen do lázně, níž ztrácí všechno peří, další stupeň oběti, nímž se vykupuje vývoj vědomí. Na tomto stupni získává alchymista svou vůlí oběti ega, pravou zbožnost a čistotu myšlení. Zbožnost tu ukazuje modré zabarvení ptáka a čistotu myšlení jeho bílá hlava. V šestém podlaží je pták obětován. Dobrovolně položí na knihu hlavu, která je mu useknuta na znamení toho, že chce-li člověk dosáhnout vyššího stupně vědomí, musí opustit ten, jehož dosáhne. Musí zcela vyprázdnit své vědomí od myšlení, aby do něj mohla proudit vyšší duchovní energie. To je stupeň Fénixe, kdy spálení ptáka vrcholí proces sulfur a je plně dosaženo stupně oběti. Před dalším výstupem dochází k rozdělení.
Jen část alchymistů vystupuje do sedmého podlaží, menší část spolu s poutníkem vystupuje rovnou až do podkroku. První skupina mění popel ptáka bez zlata, dosahuje moudrosti v poznání. Druhá skupina, když vystupuje výše, dosahuje stupně lásky, která je tvořivou silou, schopnou pravé proměny mrtvé substance popele, substanci živou a dát jí lidskou formu. Poutník to líčí takto. Naše práce spočívala v tomto. Popel jsme nejprve navlhčili vodou, kterou jsme předem připravili. Takže vzniklo jakési řídké těsto. Tuto hmotu jsme pak dali nad oheň, než byla horká. A takto horkou jsme ji vlili do dvou malých formiček, modelů, a nechali ji vychladnout. Když jsme otevřeli formičky, objevily se dvě krásné, světlé a jakoby průhledné postavičky, že něco takového lidské oko nikdy nespatřilo. Chlapeček a holčička. Každá měla jen pět palců, ale co mne nejvíc udivilo, že nebylo ani jedno z těch dvou těl tuhé, ale měkké. Byly jako z masa. Z masa jako jiní lidé, jenže mi chyběl život. Vzali jsme ta andělsky spanělá děťátka a položili na sametové podušky. A hodnou chvíli se na ně dívali, omámeni tím přelíbezným divadlem. Starý pán se do toho vložil a přikázal nám, abychom vzali krev ptáka, kterou jsme předtím zachytili do zlaté misky a nechali kapku po kapce padat do úst postaviček. Obětím začaly vůčihledně růst a byly-li předtím krásné, když byly drobunké, teď v proporcích byly ještě krásnější. My jsme spotřebovali všechnu krev. Obě dorostly do velikosti dospělých lidí. Vlasy měly zlaté a kučeravé. Podoba Venušina nebyla nic ve srovnání s nimi. Poutník pak líčí, jak stařec, Bůh Otec, vdechuje do postav duši a jak je Cupido, produkovnělá touha, probouzí život. V alchymistickém procesu je dosaženo stupně sal, tedy stupně čisté, průsvitné, nadsmyslové fyzické formy. Je to krystalické nebe alchymistů, proto podkroví, vlastní sféra vesmírného slova, s ní se poutník nyní na stupně intuice spojuje a nalézá své pravé já, jenž je i zdroj jeho vlastní tvůrčí síly. Toto vyšší já má podobu chlapce a holčičky, hermafrodita, jenž se spojuje s podstatou své duše. Spojení protikladu mužského a ženského principu. To je vlastní podstata chemické svatby. Thank you.
probudil, rychle jsem se oblékl a chtěl jsem se opět odebrat do věže. Tam nám vrátili naše zlatá rouna. Při této příležitosti nám pana vyjevila, že jsme rytíři zlatého kamene. Když jsme se tedy takto upravili a posnídali, daroval starý pán každému zlatou minci. Na jedné straně stála tato slova. Umění, pomocník přírody. Na druhé straně stál příroda, dcera času. Doprovodil to napomenutím, abychom nejednali jinak, než jak nám ukazuje tato pamětní mince. Na to jsme vyrazili ven k moři. Naše lodě byly vyzdobeny tak skvostně. Na lodních vlajkách bylo 12 nebeských znamení. Loď, v níž jsme seděli, nesla znamení Vach. Moře bylo tak tiché, že plout na něm působilo obzvláštní potěšení. Sedmý den je dnem návratu. Spod kromí se poutník náhle ocitá opět v přízemí věže, neboť nejvyšší má vztah k nejnižšímu, které jim teprve v pravém světle poznává. Tému pana sděluje, že se provedením alchymistického úkonu stal rytířem zlatého kamene. Zlatý kámen je symbolem přírody, která je nyní poznávána jako projev ducha. Příroda odhaluje svá tajemství tomu, kdo je schopen pokračovat v její tvůrčí činnosti umění. Na to poukazoval již Goethe. Poutník pronikl do sféry Boha Otce a přichází tak až v první bráně, kde se mu však dostává trpkého zážitku. Přijeli jsme k první bráně, kde stál stále strážce v modrých šatech, který se kdysi prohřešil proti paní Venuši, nebo tí obhlížel na lůžku, na něm spočívala. Proto mu bylo uloženo za trest, aby hlídal tak dlouho v první bráně, až ho někdo odtamtud vysvobodí. A je možné ho nějak osvobodit? Tázal jsem se. Ano, pravil král. Najde-li se někdo, kdo se prohřeší stejně jako on, musí se postavit na jeho místo a on bude volný. To slovo mi proniklo k srdci, neboť svědomí mě usvědčovalo, že jsem se dopustil právě takového činu jako on, ale mlčel jsem. Setkání se strážcem první brány se poutník setkává vlastně znovu se svými vinami. Poutník je však rozhodnut své provinění očinit. Mezitím král vyhlásí slavnostně 5 artikulí, nimi se mají řídit členové řádu zlatého kamene. V 5 artikulích je shrnuto vše, co vede duše, než by chtěli působit v rozikruciánském smyslu. Nemají chtít působit z jiného ducha, než z toho, který se zjevuje v tvorbě přírody. Svou práci nemají stavět do služby lidských pudů, ale učinit ji cílem duchovního působení. Mají láskyplně sloužit lidem, aby se i v poměru člověka k člověku zjevoval působící duch. Nemají se dávat zmást světskými podstami a uznáním lidí, ale usilovat jen o duchovní hodnotu své práce. Mají si uvědomit, že pozemský život má cenu jen pokud oprávněně zjevuje ducha, který je jeho základ. Artikule zněly takto. Artikule první. Vy, páni rytíři,
Straťte přísahou, že svůj řád nebudete odvozovat od ďábla nebo jiného ducha, nýbrž vždy jedině od Boha, vašeho tvůrce a jeho služebnice přírody. Artikule druhá, že si budete ošklivit všechnu necudnost, nečistotu a že neposkvrníte svůj řád takovými neřestmi. Artikule třetí, že tím, co vám bylo dáno, budete mnohonásobně pomáhat těm, kdo to zasluhují a potřebují. Artikule čtvrtá, že netoužíte využívat takové cti pro světskou nádheru a vysoké mínění u lidí. Artikule pátá, že nebudete chtít zůstat naživu déle, než je vůle Boží. O přísaze podkládá poutník zlaté rouno i klobouk kapli na znamení toho, že se uzavřela první etapa jeho vývoje a že vstupuje do etapy nové jako rytíř zlatého kamene. Svou duší se stává strážcem svého duševního života, neboť zážitky sedmi dnů ho vyzbrojili k tomu, aby ve vnějším životě působil z ducha. Na konci chemické svatby přichází poutník domů. To je, vrací se z nadsmyslového prožívání do každodenního vědomí ve fyzickém těle. Vládce jeho vědomí je však nyní vyšší člověk, neboli vědomí Boží. Poznání, jehož na cestě dosáhl, se mu stalo nástrojem služby světu. Prošli jsme duchovně sedm planet, sedm barev a sedm tónů, které jsme poznali a duchovně uchopili v sedmi částech našeho těla od spodu vzhůru. Na to jsme byli za obvyklých slavnostních obřadů vyhlášeni za rytíře. Mezi jinými privilegiemi nám bylo dáno i to, že budeme mít moc nad nerozumem, chudobou a nemocí. To všechno pak bylo potvrzeno v malé kapli, kam jsme se odebrali v průvodu, se všemi ostatními. Tam jsme za to poděkovali Bohu a tam jsem také k poctě Boží zavěsil své zlaté rouno i svůj klobouk a ponechal jsem je tam na věčnou památku. A protože tam každý musel zapsat svoje jméno, napsal jsem. Všechno, co vím, je, že nevím nic. Bratr Christianus Rosenkreuz, rytíř zlatého kamene.